Tak, každopádně, pojďme na to. Čili, jako první tu máme pasivku, klasička, že jo, ale tu asi už všichni pochopili, ale stejně má tu některé YouTube kamarády, co to ještě nevidíme, takže hele, prostě jdeš, necháš se zabít, chápeš? A následně se oživíš. Během toho, co jsi oživený po té smrti, tak ti normální animace můžou targetovat. Zároveň fear nešeny kolem sebe, jo, teď ten slam byl fear. No a všechny tvoje spily se vymění za ten charge movement speedu, který jsem se teď aktivoval. Čili tak, no a zároveň tvoje autoataky dávají bonusový magický damage za procento maxových HP a zároveň ti ty autoataky dají bonusový physical vamp. Což je super, když to dává procentuální magic damage za procento HP a ne procentuální physical damage za procento maxových HP, jako je to v League PC. Ale to už jsme se bavili asi 450krát, takže v pohodě, ale třeba se dívá nějaký Riot employee. Takže kámo, jestli se díváš z Riotu, prosím, můžete to fixnout? To nedává smysl reálně. Děkuju. Tak, zároveň máš pasivku, že za každého zabitého miniona nebo šampiona, prakticky když kdykoliv zabiješ unitu, prostě jungle monstrum nebo velký jungle monstrum nebo šampion, tak se ti zvýší život, můžu si to velmi jednoduše ukázat, já tady prostě naběhnu na, počkat, dám si 100% cooldowny, a ne, nespotuješ, tady dám si 100% cooldowny, naběhnu se, udělám bing, bing, barbong, smash. Tak a vidíte, že tady mám teďko ty staky, Soul Furnace, jo, a mám už bonusových 18 maximum healthů. To maximální HPčka do konce hry, čili čím víc farmíš, čím víc zabíš, tak tím víc máš životu. Tak, jenom abyste pochopili, potom co zdechnu aktivuju jednu z těch schopností, vlastně všichni jsou vyměněni za to Death Surge, můžete aktivovat jednou do té doby, než skapeš. Nebo to nemusíš aktivovat, je to na tobě. A pokud to aktivuješ, dostaneš bar smoothen speedu na chvilku. Takže se to hodí, že s tím můžeš takhle někoho dočísovat. Ale jak říkám, měli by to fixnout. Nemám mít vamp boost? No jakoby... Hele, podívejte se na to sami, jo. Je to prostě úplná blbost. Dostaneš 100% physical vamp a zároveň tvoje auto taky dávají bonusových 8% maximální HP v magic damage. Když se podíváš na PCčko, tak na PCčku to dává physical vamp, ano, a dává to procentování max HP physical damage. Tomas Merv, ty se nejzamilil do toho Sajona, co? Ne, přesto ten šampion děláme na každýho, Tomas, ty vůbec netušíš. Tak, každopádně, Marny, vítám tě v chatu. Tak, hele, lidičky, já teďko nebudu číst chat, dojedu to představení šampiona a pak se budu věnovat nějakým dotazům. Takže, jednička, decimating smash, začneš takhle chargeovat, když je ten cápek v té zóně, tak ho nokapneš a dáš mu damage. Čím rychleji to pustíš, tak... Tím menší to má range, když jsem to teď jenom tapnul, tak je to na menší vzdálenost, že jo, ani toho vlastně nedohytnu a když bych to, že byl takhle blízko u něj, tak jsem to schopný dohytnout. Když to kásneš hned, tak je to jenom, tak tam je jenom slow, pokud se nepletu, ano. A zároveň na základě toho, čím díl to chargeuješ, tím větší to dá damage a zároveň na základě toho, čím díl to chargeuješ, tak tím větší to dá knock up a stun. Může to dát stun až na 2,25 sekund, což je hodně. Ale pozor, když by hrál proti Sionovi, nebo spíš když budeš hrát Siona, nejspíš protože si děláš nepřestaný šampiona, tak je velmi jednoduchý dostat se za tebe, takže na to si musíš dát pozor. A k tomu se dostaneš v kombo části. Tak, dvojka neboli Soul Furnace, aktivuješ ten štít, který můžeš reaktivovat po dvou vteřinách, musím si vypnout cooldowny, aby to fungovalo jak to má, počkat, popneme to, tak. Jo, aktivuješ to a reaktivovat ne po dvou vteřinách, po třech vteřinách. No a pokud ten štít stále máš po těch třech vteřinách, můžeš ho reaktivovat a dát magic damage. Pokud by ti ho náhodou někdo zničil, tak ho reaktivovat nemůžeš. Ve chvíli, kdy ti ho zničej, tak to nedá ten damage. Takže velmi jednoduchý. A zároveň to dává nějaký základní magic damage plus to scaluje do procent za AP damage do procent maximálních HP enemy targetu. Takže tak. Čili tý damině by se měl dát strašný granát, se může mrknout, jo. Jo, dal jsem jí 700, jo, chápeš, protože má 10 HP. Tak, trojka, neboli Roar of the Slayer, neboli Řev zabijáka. Takhle, jakoby zařveš, mě to teda spíš přijde jako kopnutí, ale hele, je to teda zařvání, údajně. A když takhle zařveš, tak dáš magic damage. No a zároveň slunuješ tého cápka, který ho tím trefíš a sebereš mu 20% armoru na 4 vteřiny. Což se hodí jak tvým teammateům, tak i tobě, že? Protože tvoje jednička, i když nemám jediný item, dává furt 600 na plný charge. No a pokud to není šampion, tak je odhozený. Zároveň, pokud ten target odhodíš, jak můžeš vidět tady, tak on má nějaký divný range, tak vlastně to tvé zařvání doletí jenom sem. Ale pokud bys tam měl nějaký target, který to trefí, tak se ten range prodlouží, pošleš, odhodíš ten target a na chvilku ho dokonce stane, že jo, pokud vidím dobře.
A musíš ho narazit do stěny, ne, aby zostal. Ne. Prostě ho odhodíš a tím ostaneš. Dá se to používat na nějaký dobrý trady na lince, kdy ty jsi schopný prostě čutnout toho enemy miniona na cápka, tím mu dát slow, dát mu damage, zároveň sebrat trochu armoru a hned začneš prostě chargeovat tuhle stejničku a tomu se dostanem ty kombo části. Tak a ultimátka neboj, nezastavitelný masakr. Nebo počkej, onslaught, to je nezastavitelné ničení nebo něco takového? A budem to říkat nezastavitelný masakr. A tahle schopnost je velmi speciální. Začneš takhle chargeovat a běžíš. Pozvěme běžíš rychlejc a rychlejc, můžeš to takhle zatáčet podobně jako Ash Arrow. A když to do někoho napereš, tak na základě toho, jak dlouho si běžel, tak zase větší knock-up na delší dobu, s větším stanem a hlavně s větším damagem. No a ta speciální věc na téhle schopnosti oproti PCčku je, že pokud si dával pozor během Tokyo Driftu, tak tě Wild Drift odmění. Protože pokud si dával pozor během Tokyo Driftu, tak víš přece, jak řídit káru. A asi si říkáš, v čem je vědět, jak řídit káru? No, je ti to k tomu, že se můžeš rozhodnout, že prostě budeš běhat kolem celé mapy a že nejseš Sion, ale seš ve skutečnosti vláček. Jo, seš vláček, bráško. Prostě seš vláček. Prostě jsi řekl, hele, už mě nebaví fajtit ty vaše trapné fajty, já se stanu vlakem. Řekl Sion a odběhl. A nikdo ho nikdy, už nikdy neviděl. Můžeme občasně slyšet z dálky jeho řev během toho, co probíhá kolem Dragonfightu a nevšímá si ho. Nebo pokud se zrovna rozhodne vydat na top lane a probíhá okolo Barona. Čepáni, dámy a pánové, ne. Nenechte se ošálit, tohle není jenom trik, který jde udělat pouze v praktisu, díky tomu, že mám neomezený cooldowny, ne, dámy a pánové, tohle je věc, kterou můžete udělat úplně v jakýmkoliv zápase, ve kterém budete hrát Sajona. Takže hele, nevadí, že si netrefil toho cápka, jo, to je úplně v pohodě, že z toho týpka netrefil, protože ty si prostě můžeš dát jedno rychlý kolečko okolo celé mapy a zkusit to znova, pokud ho netrefíš ani po druhý, ale víš, jak se to říká, do třetice všeho dobrýho, můžeš to i tak zkusit, dobrý, ale konec srandy, ukončíme tuhle ultimátku a jdeme se bavit o nějakých kombíčkách. Rychlá zběsile? Doslova. Otázka, má to nějaký limit ten stun na knockup? Má to limit, Kevine, ten stun na knockup. Není to tak, že když bys oběh 4x mapu, tak pak dáš stun na 50 sekund, jo? Má to limit. To limit je na 1,75 sekund, což se samozřejmě může mít s pečem. Takže tak, to je bylo k jeho schopnostem, no a teď si pojďme hodně na nějaký ty kombíčka, co se dá dělat. Tak taková ta klasika, už jsem to zmiňoval, co chceš vždycky dělat. Nejsem teda sem pro gamer, jo, jsou to všechno věci, které tak nějak tuším, co si myslím, že by mohlo být dobrý. Pane, co ty ideálně budeš chtít dělat třeba pro nějaký ty dobrý trady na lince, je, že prostě si budeš chtít, asi si na to zapnem creepy, jo, asi bude dobrý, si na to zapnu miniony. Takže zapnem miniony, necháme doběhnout na linku. Tomas Mer v sedutě od začátku 2021 a je to lepší a lepší. Tomas, to je jasný, ne? Jdeme pouze to the moon! Adam Sajka, to by bylo moc OP, to by bylo moc OP. Pan Huník, ahoj Kivare, ne! Nazdar pane Huny, aneb můj adoptivní otče. Jakoby upřímně, kdyby se to bral na to, kolik mi kdo dal peněz, hele Huny, vedeš. Každopádně Eliška, Richard Zbise, to už jsem říkal. No, každopádně, hele boys and girls, feláci a felačky, k těm kombíčkům. Čili, co ty můžeš ideálně udělat, když chceš prostě vytradovat cápka? Je, že na něj tak kopneš miniony? Počkej, ukážeme se to spíš takhle, takže tady je cápek, kopneš na něj miniona a hned začneš chargeovat. Cápek je slownutý a bum, prásk. Nemá moc velký šance, aby to utek. Samozřejmě, co ty ještě ideálně během toho můžeš udělat, je, že to na něj kopneš. Zaktivuješ si dvojku, během toho se chargeš jedničku a následně ho rovnou pleskneš. Čili když bychom si to ukázali bez 100% cooldownu, tak bychom udělali to, že tady mám cápka, kopnu to na něj, slownu ho, začnu chargeš jedničku, během toho aktivuju dvojku a ukončím potom trade tím, že to popnu, prohknu mu grasp a jdu pryč. Čili to bych řekl, že je taková klasika. Zároveň co ty můžeš rozhodně dělat na top lane je, doběhneme si tam, ať si to dobře demonstruje. Co ty můžeš dělat na top lane je rozhodně důležitý hrát okolo keřů za toho Sajona, využívej keře bráško, prostě když můžeš, tak si do toho keře zalez, ideálně si sem klidně třeba dropni kontrolku a abuzuj to. Abuzuj prostě to, že můžeš charge jako kvéčko z Fog of Waru, respektive z Bushe, aby o tobě nevěděl. Rozhodně to využívej. Tak, co dalšího můžeš dělat? Tak další věci, které můžeš dělat, jsou, že range na popnutí toho štítu je docela velký. Jo, když si tady dáme enemy daminu, tak si můžeme ukázat, že já dám ten damage na docela dost velkou zánost. Myslím, že i, jo, myslím, že i až sem, ne, ok, to až ne. Ale ten range je fakt velký, což znamená, že ty jsi schopný většinu milí šampionů na top lane vytradovat tím štítem bez toho, aby si byl v ohrožení.
Čili to je rozhodně to, taky něco, co bys mohl využívat. No a zároveň ta tvoje trojka je dobrý setup pro nějaký ten gank, protože má to obrovský range, čili ty jsi schopný prostě, OK, vidíš, že ti přichází cápek na gank, enemáky dejme tomu tady, jo, enemáky dejme tomu tady, jak je ta varda, tak ty prostě uděláš, OK, boom, slouneš ho, jo, je slounutý a už si pro něj jenom jdeš, používáš jedničku, on buď bude flashovat, anebo koupí tu tvoji jedničku a okamžitě přijde tvůj jungler a udělá třeský plesky, co pak to tady děláme, ilegální přechod přes hranice a zmrzká ho, chápeš? Tak, no a to je tak nějak, ještě bych chtěl vyzkoušet nějaký ty flashe, jo a ještě jsem něco řekl na kultivace, čili kultivace by jsem vám řekl jednu zásadní věc a to je ta, že pokud to načaržeš dostatečně, tak jsi schopnej naběhnout na týpka, myslím si, že teď bych měl mít dostatečnou, jo, jsi schopnej naběhnout na týpka a načaržovat celý kvěčko nebo jedničku na úplný maximum, na úplně maxaj knockup i damage, pokud ho trefíš, úplně načaržovanou ultimátku. Což je super, rozhodně je to good to know, abyste si to nemuseli vyzkoušet sami, je rozhodně dobrý vědět také dopředu, abyste to rovnou mohli využívat. Takže tohle to bych sem ještě řekl. No a pak ohledně pasivky, tak je dobrý, předtím než skapeš, tak mu ještě stihnou dát třeba knockup to, knockup jedničkou, jo, pokud víš, že ti prostě nemůže utíct, nebo že ti ho nemůže zrušit, tak si mu, tak mu ještě zkus prostě, i když máš umřít, tak mu prostě zkus dát aspoň ten knockup ještě tu jedničku, aby ho následně mohl dodělat, protože ten knockup je na docela dost dlouhou dobu, následně ho i fírneš tu svou pasivkou, čili pro tebe nejlepší setup, jak ho sejmout ještě během té pasivky je si ho předtím ještě knockupnout. A když ho nemůžeš knockupnout, protože by ti to buď to zrušil, anebo prostě by ti to mohl teoreticky nějak dodžnout, tak použij aspoň trojku, když máš ten a sloubni si ho. Nebo můžeš teoreticky i použít ultimátku, vlastně kteroukoliv z těch tří schopností. S tím, že prioritu má jednička, prioritu má asi ultimátka, protože má největší damage, nebo jakoby, když ji rovnou kásneš, tak má skoro stejný damage jako jednička, kterou bys musel plně načaržovat, takže bych řekl, že prioritu má jednička, má to ultimátka před smrtí, pokud ho chceš ještě zmrskat. Následně bych sem řekl, že jednička, no a pokud nejsi schopný trefit jedničku, pokud nemáš ultimátku, nejsi schopný trefit jedničku, tak mu dej aspoň tu trojku. A ještě jedna věc z té pasivce, když už máš zemřít a víš, že ti jen cápek prostě jenom zdrhne, tak aspoň sejmi creepy, jo, chápeš, prostě zabije tě, tak aspoň to zapušu, jo, prostě skapeš na věži, nebo ne na věži, a prostě cápek tě zabije, OK, máš tu enemy creepy, tak je aspoň zabij, aspoň je sejmi. Za prvý vyhýluješ se tím, což znamená, že budeš naživu ještě nějakou tu dobu, jo, čili si vlastně zkrátíš respawn timer, tady je to jedno, protože se respawnu instantně, ale ve hře to bude důležitý, a zároveň se mu něco sfarmil, zároveň se mu znepříjemnil pušování, vlastně v tu chvíli nemůže pušovat, protože jsme to celý sejmul. Levík, na jaký tier bys teď chtěl nadál? Ale nevím, řekl bych, že A tier? Řekl bych, že A tier. Tak. No a ještě jsme si říkali, že vyzkoušíme tohle, čili jde to flashnout? Počkat. Ne, nejde to flashnout, dočaržuješ to, nejde s tím flashovat. Ale co jde rozhodně, je flashovat s tímhle. Ale musíš flashnout předtím, než to použiješ, nejde to použít. Ne, nejde to použít jakože flash a pak, ale musíš, no tak nejde to použít ten spell a pak flash, ale musíš flashnout a použít to. Ale jde to, je to docela dost instantní, můžeš tím někoho takhle překvapit a finishnout ho. Můžeš flashovat trojku, zkusíme? Jo, můžeš flashovat cast trojky, klasicky jako všechny takovýhle skillshoty, můžeš flashnout a prodloužit tím range. Čili vidíš tady cávka, který je low, recalluje se třeba a buď ho finishne trojka, anebo víš, že když ho slowneš, tak už nemá jak utíct, čili co ty můžeš udělat je, že jsi tady, on si myslí, že ani nemáš range a ty uděláš psych a kopneš to do něj, trefil ho, slownul ho a už chargeuješ jedničku, boom, prásk, takže tak. No a tvůj řekl, že k Sionovi asi úplně všechno. Čili můžeme opustit tenhle praktistu a mrknout se na... Ne, nemusíme opouštět praktistu, vlastně se rovnou mrkneme na Samiru, takže vypneme miniony a přepneme šampiona.